Pane redaktore, za několik vteřin uvidíte výsledek celé naší akce. Klajdáci, mládí, jež máme rádi, zejména při práci. Nemáme rádi mládí. Den je krásný, den je krásný. Co mohlo stát, bylo by velmi pošetilé pro život hledat jízdní řád. Každý, kdo umí zůstat mladý, ať drží se té zásady. Spolu se šli na trati, kéž dojedou až na konečnou, kéž na trati se nestratí, kéž na trati se nestratí.